My jsme v Hamburku a jsme už tady druhý den. Chtěla jsem vám ukázat, jak se vegansky nají v Hamburku. Včera jsme přijeli večer a šli jsme jenom na takovou rychlovku do... Jak se to jmenovalo? Vincent Vegan. Vincent Vegan, jo? Což taky jako dobrý název. A mně se to strašně líbilo jako ten nápad a i podle fotek. Byl to teda nakonec fast food, který byl v nákupním centru, což jakoby na jednu stranu jsme si říkali, jo, super, že něco takového je v nákupáku, a na druhou jsme chtěli spíš jako někde posedět. No, nebylo to jako blbý. Třeba já jsem si dala bratwurst, byla jsem strašně nadšená z toho, že tam mají veganský bratwurst, a ten teda nebyl nic moc. To bylo taková jako neidentifikovatelná hmota se zvláštní omáčkou, fakt moc podle mě s bratwurstem. No jo, teda currywurst, jo, jasně. No ale tak jako je to bratwurst z curry, že jo. No takže to nebylo moc OK. A potom ten burger byl jakoby dobrý, tím, že ta placka byla taková křupavá, obalená v něčem, ale jako nebylo to úplně top, ale zase na druhou stranu jsme si říkali, tak je to fast food prostě v obchodě jakože. Takže tohle jako za včerejšek, cena si myslím, že docela dobrá, kolik to bylo? 16,50 euro. No a teď tady sedíme, myjeme si nohy a vybíráme, kam půjdeme dneska na oběd. No a našli jsme si Happen Puppen. Takže tam za chvilku míříme, no. Uvidíme, vypadá to tam jako docela zdravě, protože jsem chtěla něco zdravýho. Už jsme teda tady, Happen Puppen. A mají tady takhle snídaně celý den. My jsme si dali, Ondra si dal club sandwich a já jsem si dala kiš se salátem a potom napití takovou kolu, fakt strašně dobrou, a za chvilku ještě přinesou limču. Ještě bych teda řekla, že ceny jsou tady podle mě srovnatelný s tím, jak včera stály ty burgery, protože ten nejlevnější stál nějakých necelých 6 euro a potom to šlo ještě nahoru. A tady to máte zdraví. Tady máme club sandwich, Ondra už to okomentoval, že to vypadá jako kuřecí. A chutná to jako kuřecí. A já mám tady kiš, musím teda říct, že jako mega porce, a hlavně to přišlo strašně rychle teda. Vůbec jsme nečekali. My už jsme po jídle. A já musím říct, že za mě teda fakt skvělý místo a moc děkuju za doporučení těm, kteří mi pomohli na Instagramu. Napsali mi asi dvě slečny právě doporučení na tohle místo. Za mě super, platili jsme 29 něco euro. Ale i s tím, že jsme si vzali takhle sebou ještě dva kousky, jedno je karotkovej takový chleba a druhý banána bread, co bude na svačinu. Takže určitě Happen Puppen, nebo jakkoliv se to čte, tak za mě úplně skvělý 10 z 10. Výborně všechno dochucený, super. Tady ještě jako co ty na to? Myslím, že taky. Dobrý, jo. Naci z vénik. Nebylo to vénik, bylo toho dost právě. Hello. Další den v Hamburku a dneska jsme dojeli na kole do Freundlichst. Nevím, jestli to takhle čte. Mají tady burgery, pici, burita, i brunche, snídaně a takhle, ale zrovna jsme tady v takový čas, kdy tohle nemají. Tady je Mr. Bean burrito, myslím se to jmenuje, se salátem, nedávala jsem si hranolky, protože stačí, že je má Ondra, takže já mu je budu ujídat, a on má burger s jakoby trhaným hovězím z jackfruitu, takže vám to ukážu. Tohle je to moje. V tom burritu by mělo být guacamole, taky něco jako maso, fazole a různá zelenina. A tady, já si tady s dovolením to nadzvednu. Vypreparuju to. Vidíte to? Takže hlášení o tom, jaký to jídlo je. Salát úplně skvěle dochucený. Tady tohle taky super, jako fakt nepřeháním, strašně mi to chutná. A z toho burgeru jsem ochutnala teda to maso, ten jackfruit, a je to moc dobrý. Chutná ti to? Jo? No dobrý. Já nevím, jak jinak bych to zhodnotila, než moc dobrý. Prostě je to fakt dobře ochucený. Takže... Wunderbar, dobře. Všechno jako, co jsem právě potřebovala. Něco svěžího a hlavně dobře dochuceného. Hlavně jídlo. Ještě tady jednou teda ukážu, já jsem měla tady tohle, Mr. Bean burrito za 6 euro necelých. A Ondra měl teda Jackie A za 8 euro necelých z barbecue, což to bylo hodně nasládlý, takže zase, jestli nejste na tu barbecue omáčku, tak určitě tohle nedávat. Tady tohle jsme si vzali ještě sebou k vodě. Jmenovalo se to nějak Zupfkuchen, myslím. A bylo to jakože složený z tmavýho těsta a potom jakoby z cheesecakeu. Já bych řekla, že to je takový tvarohovej dort prostě i s korpusem, no. Takže koláč jsme si zase na tom tvrdě, už oba už jsme ho někdy měli. Jemu ho dělá asi babička a mě mamka. Je to prostě takový jakoby čokoládový korpus, kakaovej, a do toho se dávaly takové lžičky tvarohu. To dělá moje mamka. Říkali jsme tomu propadlý koláč. Když se tam propadne,
A je to koláč, který se nedá jíst rukama, musíš na ní mít lžíci, protože se tady rozpadá a je skvělý. Takže tohle bych řekla, že je taková verze. No a jinak jsme se shodli na tom, že to byla asi jedna z nejlepších veganských restaurací, jakoby co jsme kde byli. Protože, nemůžu bez líbí, protože tam bylo skvěle dochucený a hlavně tam měli úplně úžasný výběr jídla, že jo? Mm-hmm. A ještě jsem chtěla říct jednu takovou věc mimo jídla. Jestli budete v Hamburku, tak si určitě půjčte kola, protože my jsme teď tady u vody a projížděli jsme úplně nádhernou čtvrtí a prostě z toho města jsem byla trošku taková v rozpadcí. Úplně jsem nevěděla, co si o tom mysle, ale teď tady u vody je to prostě úplně něco jiného, no. A je to i prostě lepší, že jo, ty kola. Máte takovou apku, několik různých značek a doufám, teď jsem si jako začínám říkat, jestli to vůbec bude slyšet, jak tady kouká. Když si tady nemluvím jenom tak do vzduchu. Snad jo. Takže když budete v Hamburku, tak si půjčte kola. My to máme teď v plánu v jakýmkoliv městě, kde budeme, no. Ještě vám ukážu, co se tady dá koupit v Lidlu. Klasický humus, stejně jako u nás, akorát v jiném balení, mají taky ten curry. Klasický, jakože bez příchuť jsem tam neviděla a pak má ještě řepnej. No a tohle u nás není, máme takový ty směsi bulguru a takhle a tohle jsou směsi s kínuou. Tady nějaký fazolkový a potom curry kínua. No a z pečiva tam třeba měli tady tenhle preclíkový rohlík. Je to prostě ze stejného těsta, jako když kupujete preclík, plus na tom ještě nějaký semínka. Já už se hlásím zpátky z domova, už jsme přijeli z Hamburku. Právě jsem dostříhala video a chtěla jsem to takhle nějak ukončit a shrnout. V tomto videu jsem vám teda dala tipy na nějaký 3 místa v Hamburku, kde se dá najíst. Ráda bych ještě vypíchla obchody, protože ne vždycky máte tu možnost. Třeba my jsme do těch restaurací docela dojížděli. Jo, a to jsme bydleli kousek od hlavního nádraží, takže byli prostě docela bokem, jakoby bylo to fakt lepší jet s tím kolem. Pokud budete mít třeba hlad a fakt jako nebudete zrovna v té náladě, že se chcete někam přemístit a až potom najíst, což se stává mně docela často, a tak určitě využijte Edeku, protože za mě v Edece je určitě největší výběr vegan věcí. Na hlavním nádraží přímo je teda jedna v Hamburku a máte tam fakt veliký výběr smutíček, rostliny, jogurty, různé tyčinky, i věci, co třeba znáte z Česka. Nějaký bezlepkový věci a takhle, takže určitě koukněte do Edeky. No a potom jsem zmiňovala ten Lidl. Lidl prostě je taková jistota, jsou tam i trošku jiné věci než u nás, třeba i v tom pečivu a takhle, ale najdete tam vždycky humus, prostě humus je takovej záchránce, že jo. No a to bylo všechno, já teda musím říct, že v Hamburku se mi nakonec moc líbilo. Říkala jsem, že jsem byla taková v rozpacích z toho města, protože jsme prostě bydleli kousek od hlavního nádraží a ta čtvrť tam nebyla úplně to, co já mám ráda. Jestli to tam znáte, tak asi víte, co myslím. Asi se mi víc potom líbil ten okraj měst a taky se mi líbilo dost u té vody, prostě jak tam byly vidět vyloženě ty přístavy a takhle, tak to bylo zajímavý. No a doufám, že se vám tohle video líbilo. Zkoušela jsem natáčet nějaký záběry teda z GoPročka, co jste viděli, jak je to prokalený. A občas se dějou takový vtipný scénky nebo nějaký vtipný kousky videí, který se úplně nehodí do toho kontextu, ale myslím si, že takhle nakonec by mohli pobavit vás, anebo aspoň pro mě to bude památka. Takže to vás čeká teď, gratuluju a užijte si to a mějte se moc hezky a budu se zase těšit u dalšího videa. Čau. Asi zmeník. A kamera, střih, akce. Jsem za tebou. Ne, já ne, ti nepředjíždím, klidu, neboj se. Řekni ahoj Kamilo. Já to přesně bylo Pulp Fiction, řekla jsi to moc dobře. To už jsem měl. Co? To už jsem nikdy v životě měl. Volením to nadzvednu. To dělá moje mamka takovou tvarhodu. Babička to moje dělala, myslím. Mám plný pupek. Není možný, abych utek. Jak se dal do pusy? Jak se tam dostanu do toho? Au. Něco tam zůstane, to nevystřihneme. Vždyť se to nekousla, já chci vidět důkaz.